www.krakeni.cz a dneska jsme se rozhodli udělat Chubby Bunny Challenge. Já jsem Jakub. A já jsem Jindra. Takže tady máme takhle marshmallowy, doufám, že jsem je vsypal. Jo. A kdo bude začínat? Tak začni. Tak jo. Já to budu počítat. Jeden. Chubby Bunny. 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 Já bych dal ještě ne. No. Předtím. Že jsem vyhrál. Pojde. A že jsem vyhrál. A příště co bude za challenge? Tak uvidíme, jak se nám bude chtít. Jo. No, tak my bychom se asi chtěli rozloučit. Doufám, že se vám naše video líbilo. A při další challenge. Čau! Čau.